Zdravím všechny, vítám vás u prvního videa z kariéry za AC Milan z FIFA 14, ve kterém mám modding patch na FIFA 16, takže hráči jsou stejní jako ve FIFA 16, mají stejné hodnocení a prostě je to podobné hodně FIFA 16. Možná se divíte, proč máme AC Milan, proč nemáme třeba Ajax, který v hlasování vedl. Je to tím, že Ajax hraje nizozemskou ligu a ta není tak atraktivní jako italská liga. A napsal mi to teda jeden fanoušek a já jsem se rozhodl teda pro změnu, že ten druhý tým, který byl nejvíc hlasovaný, tak za něj budeme hrát tu kariéru. Takže takhle bychom to nastavení mohli nechat, pokud bude poloprofesionál moc lehkej, tak potom změníme obtížnost, už jsem proti počítači dlouho nehrál, takže uvidíme. Takže a vlastně tahle kariéra bude o tom, že já budu trénovat tedy AC Milan, budeme hrát zápasy a teď po vás chci jediné, abyste mi do komentářů napsali možnou posilu, kterou byste si přáli vidět v dresu AC Milanu. Takže napište do komentářů nějakou svoji posilu. Nejlepší by bylo, aby to byl obránce nebo záložník, nějaký kvalitní či nějaký mladý talent. A já už tu mám vytipovaných pár men, a takže se budu řídit vašimi komentáři, takže koho byste chtěli vidět v našem dresu. Takže takhle nějak vypadá naše základní sestava, tady máte střídačku, tady vidíte Donnarummu, kterému je teprve 16 let. Myslím, že teďka v AC Milan chytá skoro každý zápas, takže je to obrovský talent. Pak na střídačce třeba Suso, který ho mám hodně rád, který ho budu stavět. A tady Menes s Luisem Adriánem, takže další útočná dvojka, kromě Balotelliho a Carlose Backy. Takže já po vás chci, abyste mi do komentářů napsali nějaké jméno, nějakého hráče, kterého byste si přáli vidět v mém týmu. A já se na ty komentáře podívám a uvidíme. Samozřejmě se nezavděčím každému, protože někdo bude chtít toho hráče, někdo toho. A prostě tak to bude teda. A tady máme nějaké cíle, takže cíl v domácím poháru je postup do čtvrtfinále a cíl v lize máme kvalifikace do poháru mistrů. V evropských soutěžích teda AC Milan bohužel není, tam se budeme chtít po sezóně dostat. A takže se budeme soustředit hlavně na pohár, který chci vyhrát a ligu chci taky vyhrát. Proto budeme potřebovat nějakou dobrou posilu. Juniorku zatím zařizovat nebudu, chci, aby jsme měli co nejvíce milionů na přestupy, plus tady máte skauty. Ty taky vysílat nebudu, budu se řídit teda jenom vámi a mým nějakým přehledem o hráčích, které bych chtěl koupit. Máme 40 milionů a teď jdem teda prodat nějaké hráče nebo dát na hostování. Jak vidíte, máme plnou soupisku, takže někdo bude muset odejít, aby mohli jiní přijít. Takže dal jsem na prodej hodně hráčů, na hostování taky jsem dal mladíčky, například Nianga, který bude moct jít na hostování, protože v A týmu by se zatím neuchytil. Takže jdeme dál. Takže máme tu první nabídku na přestup a to je Jeremy Menez do Janovu za 8 milionů. Takže dáme proti nabídku 9 milionů, pokud to teda přijmou, tak Menez bude na odchodu. Takže nakonec toho sestupu seš, protože 9 milionů je podle nich vysoká částka. Další přestup, tentokrát Menes dostal nabídku od Spurs, takže dáme opět 9 milionů, myslím si, že by to mohli přijmout. Takže Spurs nabídku akceptovali, takže uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Já doufám, že se Jeremy Menes prodá, takže jdeme dál, uvidíme, jak to bude vypadat. Takže máme tu nabídku na hostování, Rodrigo Eli půjde do Livorna na rok hostovat, což si myslím, že je pro něj dobrý krok. A uvidíme teda, jak to dopadne s tím Menezem a vypadá to, že se tedy prodal. Ano, takže Menez přestoupil do Tottenhamu za 9 milionů, takže máme teďka už zhruba 47 milionů na přestupy. Máme tu nabídku na roční hostování Mbappé Nianga do Paris Saint-Germain. Já ho tam teda pošlu, protože v Paris Saint-Germain se určitě hodně zlepší, doufám, že ho budou stavět. Takže pro ně je to určitě dobrá zpráva. A tady David Calabria přestup, takže se ho rozhodně zbavíme. Myslím si, že tenhle hráč u nás nemá budoucnost. Takže našel jsem si tu 6 hráčů, které bych chtěl do AC Milan přivést. Jsou tu 3 obránci a 3 záložníci, takže
vyberte jednoho obránce a jednoho záložníka, napište do komentářů plus svoji vlastní volbu, koho koupit. Obránce tu máme Jetro Willemse z PSV Eindhoven, kterému je 21 let, levý obránce, si myslím, že by se tam dokonale hodil. Pak je tu Jose Mario Gaya, nebo jak se jmenuje, nevím přesně, z Valencie, levý obránce, 20 let. Pak je tu Niklas, fakt neumím výslovnost, když jak mě napište do komentářů, střední obránce, jak vidíte ty staty, výška, váha, opravdu velký obránce, 19 roků. Potom je tu Calhanoglu, nevím jak se to přesně čte, každopádně tohohle hráče bych chtěl 100% přivést do zálohy, který by sám tam parádně hodil pod Maria Balotelliho a Carlose Baku. A pak je tu André Gomes z Valencie a João Mário se Sportingu Lisabon. Takže napište do komentáře, koho z těchto 6 hráčů byste chtěli nejradši, jednou teda z těch obránců a jednou z těch záložníků. Takže máme tu první přátelák proti Nante a já už to nechám na příští díl. Takže já doufám, že se vám tento díl nové kariéry za AC Milan líbil. Pokud ano, určitě dejte like, podívejte do popisku videa, máte tam všechno důležité, kdo je tu nový, dejte odběr. A já teda doufám, že napíšete do komentáře nějakého záložníka a obránce, kterého koupit. Brankáře nepíšte, útočníka taky ne, těch máme dobře, těch máme hodně. A takže pokud chcete další díl co nejdříve, tak doufám, že to bude 100 lajků, pokud dáte 100 lajků, další díl vyjde opravdu brzy, takže já doufám, že se vám tato kariéra bude líbit a mějte se hezky, zdarec.